som sa chcela spýtať, Ľubiška, v tých videách spomínaš, že Kristus je prítomnosť, Boh Pána budúcnosť a dá sa spýtať aj na to, kto minulosť bol? Řekla jsem to včera, tak on tam byl včera v té přítomnosti. Takže je důležité chápat, jak tedy to myslí. Protože jestliže řeknu, že Kristus je přítomnost, tak on bude přítomný i v té budoucnosti. Protože ona nezná zlo. A člověk poté i všechny bytosti na té cestě těch strastí a poznávají dobrého a zlá, mají mít zkušenost v duši, aby se vyhli cestám zlá, aby se na nikdy nevydali. A to je právě ten stav, člověk, kdy ta bytost ještě nezná zlo. Ona ho nezná, protože to její panství vychází přímo z Boha Otce a z Boha Matky. A ona kam se podívá, tak to znamená. Prostě to je duchovní dimenze, kde to zlo není ani ve vědomí. Kdežto Kristus to zlo musel prožít, aby se za ně mohl obětovat. Stejně jako Panna Maria, lidská duše, ta čistá. Ten jako člověk. A to, že Bůh Pana v tom roce 2011 vyšel do existence vědomí člověka, že jsem to mohla vyhlásit, tak to je úžasný příslib pro všechno tvarstvo, pro všechny bytosti. Se mi viděla být do prostoru. Vyšla tak měla ruce a přesně měla roušku. A pro všechny, kam se dívá, tak to zlata nebylo. A ona už měla jenom tu bílou roušku, jako bílý ubrus pro rodinný stůl, k kterému ona může pozvat každá. Že ona ho nevidí jako zlá. A to už je ta budoucnost, kterou ona vytváří. Takže ona už byla vyslána Bohem, který tady tuto božou budoucnost a to udělá. Ale už tedy to výjití je velké zaslíbení, že ona toto činí. Jenom člověk, který je schopen absolutního odpuštění, se může spojit s Bohem Panem.
Bůh Pana, ona nevydává žádná pravidla. Kristus dává zákony a chrání. I když on je i ta milost a odpuštění, to obě. Ale Bůh Pana je ten dar toho zapomenutí na to. Na všechno za. A toho rozpouštění. Kristus rozpouští oběti. Protože to je ta přítomnost, protože to zlo tady je. Proto já říkám, že Bůh Panna je budoucno. Ale Kristus je projevený Bůh a on se může propojovat i s Bohem Panna. A učinit přítomnosti, až on uzná, kdy. Ale ona je, že jako to zaslíbení budoucnosti působí. Já tady mluvím o vysokém duchovnu v naší terminologii a čase 3D. Proto říkám, Kristus je přítomnost. Až on se plně propojí s Bohem Pana, tak z ní učení přítomnost. Ona vstoupí do přítomnosti. Jenom nádherně. Ty energie napojování na Boha Pána jsou úžasné.